Liga sa hrá zajtra, na programe je 7 zápasov druhého kola. A dnes sa však hrali stretnutia prvej českej a slovenskej národnej futbalovej ligy. Česká mala na programe čas zápasov druhého kola, Poldi Kladno, Hradec Králové 1-5, Gotwaldov Opava 1-1, Frídek Místek Chomutov 4-2, Liberec Plzeň 2-0. Dnešní výsledky čtvrtého kola první české národní fotbalové ligy. Pardubice Kladno 1-1, souboj nováčků, Teplice Hradec Králové 0-2, Mladá Boleslav Opava 2-1, Frýdek Místek České Budějovice 1-1 a konečně Plzeň Slušovice Vysoko 5-2. Štyrmi zápasmi dnes dokončili aj šieste kolo českej národnej futbalovej ligy. Baník Havířov, Slovan Liberec 2-0, Dynamo Českej Budějovice, SP Xaverov 2-2, Spartak Hradec Králové zdolal Autoškolu Mladú Boleslav 2-0, Spartak Brandýs nad Labem zdolal Sklo Unión Teplice 4-2. Tabuľku vedie exligista z Hradca Králové s 12 bodmi, druhé Slušovice majú o 4 body menej. A tady sú dnešní výsledky první české národní futbalovej ligy. Liberec, Hradec Králové 1-2, Slušovice, Dynamo České Budějovice 3-2 a Chomutov, Havířov 2-1. A teď tu máme celou řadu výsledků písmem i slovem. Nejprve výsledky první české národní fotbalové ligy. Havířov Pardubice 3-2, Hradec Králové Plzeň 1-2, Spartak Brandýs Liberec 2-0 a Dynamo České Budějovice Chomutov 3-2. V čele tabulky i přes porážku zůstává Hradec Králové. 11. kolo České národné fotbalové ligy dokončili dnes s troma stretnutiami. Dynamo České Budějovice VHZ Pardubice 1-2, Spartak Hradec Králové Chomutov 1-0, Spartak Brandýs Agro Slušovice 2-1. Tabuľku vedie Hradec Králové so 16 bodmi. Druhá Plzeň má horšie skóre. A tady je dnešní výsledkový servis. Z České národní fotbalové ligy máme jediný výsledek, Opava Hradec Králové 1-3. Dnes dopoledne se vrátil z úspěšného a především dalekého zájezdu fotbalový mistr pražská Sparta. To, že Sparta vyhrála turnaj v Hongkongu, veřejnost dobře ví. Neví ovšem, jaký byl finanční efekt pro Spartu. Tak co se týče finančního efektu, nevím, kolik je náhrada za utkání, ale vím, že první cena byla 15 000 dolarů a to jsme jako ty těžké konkurenci vyhráli. No. Rozdělili jste mezi hráči tyto peníze a realizační tým, nebo to připadne Spartě? Dostane to fotbalový svaz a 50% jde z toho do fondu hráčů. Jak se vám jevily posily na turnaj v Hongkongu? Tak nejlíp se prosadil Pavel Černý a za něj mluví to, že dal všechny 4 góly. Ten vstup se mi věd, tak dá se říct na 100% a jsem rád, že jsem dal ty branky. Jak vidíte dál svoje působení v lize, popřípadě v reprezentaci? Své působení v lize, no, věřím, že budu hrát a že ještě nějaký ten gol v lize dám a pomůžu Spartě obhájit titul. A v reprezentaci bych se chtěl udržet a dobrými výkony si říct o místo v sestavě. Pojďme dál za první českou národní fotbalovou ligou. Hrálo se 24. kolo a dnešní výsledky Pardubice Havířov 1-0, utkání aspirantů na ligu Plzeň Hradec Králové 2-0, a Mladá Boleslav Teplice 3-1. V čele tabulky je Hradec Králové s 35 body o bod před Plzeň. Dnešní výsledky první české národní fotbalové ligy, je to 25. kolo. Zlín Xaverov 0-0, Kladno Liberec 2-0, Hradec Králové Slušovice 2-0, Opava Chomutov 0-0. Výsledky 29. kola prvej českej národnej ligy: Pardubice Opava 1-1, České Budějovice Hradec Králové 0-1, Havířov Brandýs 2-2 a Plzeň Teplice 4-0.